My jsme si teď připravili tři boxy, a sice SPX 1819, Synergy 1718 a ten bonusovej Panini Select. Tady nám slibujou dva podpisy. Měl by to být 6 balíků, jestli se nepletu, protože v celém boxu je 12. Ano. Je jich 6, tak se na to pojďme pohnout. Takže to je jeden z nejzajímavějších bonusů, jaký jsme kdy dávali. Backes, Johansson, Getzlaf, Weber, karton dáme na stranu. Pajot, to je rookie karta. A Stan Mikita. Krásné karty. Tady nějaká reklama. Mark Messier, Dion Phaneuf, Bobby Ryan, Mika Kiprusov, pardon, Colin Wilson a tohle to je Matt Tennyson. Já jsem myslel, že to je Matt Nieto, když jsem to viděl, je to ta verze Prism 15/99. Matt Tennyson. Neboli tenisový syn. Pro San Jose. No, není to asi nějaká, jménem to není vůbec žádná trefa. Tennyson určitě žádnou díru do světa zatím ten NHL neudělal. Patrick Kane, Doan, Brooks Lake, Colin Miller, paralelka Chrisa Letanga, Prism a Rayburg. Tady si vydáme kartonek. Rookie je Chad Rudwell. A potom Bernie Paren, PK Subban, Backstrom, Headman a krásný insert Davida Backese, Double Strike. Úplně jsem zapomněl na tyhle karty. Krásná karta. Tak ještě dva balíčky. Dustin Brown, Chris Letang, Eric Johnson, Taylor Hall a tady je podpis Meta Frasera. Explosion. Vaky asi není úplně nějaká extra petelice, no to jsme teda nevytáhli úplně nějaký. Je to pro Dallas teda. Nějaký super box, ještě teda Igor Larionov. No tak ta druhá půlka toho boxu asi bude trošku lepší. Ale nezoufejme. Evander Kane, Craig Anderson, Jamie Benn. To je tohle za kartu. Ryan Miller, Fire on Ice. Krásný insert pro Buffalo. A Brooks Lake ještě paralelka. Joe Sakic, reklama na NHL Game Center. No tak, nebyl úplně nic moc. Nebudeme si nic nalhávat. Insert je teda krásný. Podpisy teda taky hezký, ale nepovedly se tam úplně jména. Nováček Pajot si myslím, že je slušný. Tak, pojďme na Synergy. Se snad povedou líp. No ty určitě, tam nemám strach. Tak, jdeme. Začínáme červeným nováčkem Loganem Brownem, modrým Mario Lemieux a Kyrie Spenning Joe Sakic. Jake DeBrusk, dneska velmi dobrá karta. Patrick Kane je samozřejmě pořád dobrá karta a Corey Perry Impact Players. Patrick Roa. Rookie Hayden Flery a krásná karta Exceptional Talent pro Winnipeg Patrick Laine. Samuel Girard. Taky slušná karta. Zelený Jack Eichel. To je velmi krásná trefa pro Buffalo. A noteworthy newcomers Adrian Kempe. Tyson Jones rookie. Max Domi, ještě z Arizony.
a Claude Giroux Impact Player. Tavares, Anders Bjork, Green rookie pro Boston, Impact Player Patrice Bergeron. Taky pro Boston samozřejmě. Poslední dva balíčky. Steven Stamkos, Erik Karlsson a další krásný exceptional talent Owen Tippett. Ten byl braný jako výborný nováček, nevím, jak si vedl týhle sezóně, kde hrál. Drew Doughty, rookie Brock Besser, hezky pro Vancouver a ještě ke všemu Bounty. A Nico Hischier, notebook newcomers. Synergy myslím, že nemůžou zklamat, to je prostě paráda. Buď tam máte green paralelky, který se vyskytují hodně málo, anebo máte nějaký limitovaný ty inzerty. My máme na greenu Jacka Eichla. Myslím si, že tohle je nádhera. Tak. A my jdeme na SPX, který jsme otevírali case. Vlastně v pátek, dneska je úterý, jestli se nepletu. Tak, 4 balíčky po 4 kartách. Tak skláně. Řadovka Taylor Hall, New Jersey Devils. Víte sami, že kdo jste koukal na ten case group break, že těch řadovek je tam hodně málo, takže to není vůbec špatná trefa, ale tohle je asi dobrý, ne? Connor McDavid Relics, Star Trademark Relics 27/199. Upozorňuji, že karta má tady takový jako trošičku horší ten povrch i tady. Není to nic dramatického, jenom na to upozorňuji. Connor McDavid, nádhera. Krásná jersey karta. Teď tady vidím kartu UD Black. A je to krásný podpis Michaela McLeoda z New Jersey Devils. Tou kartu asi oceníme spíš časem, ale vzhledově to je teda neskutečná karta. Black Lasters Rookie, zapomněl jsem říct ještě. No a tady ještě pro Buffalo parádička Rasmus Dahlin SPX Rookie. 76/299. Box jako fík. Ten se povedl velmi. Dahlin, krásná podpisovka, Black, Jersey, McDavid a Taylor Hall řadovka. No to je nádhera. No a my z nás zbývá ještě tři, už jenom 3 boxy.